Dobrý den, vážení diváci a čtenáři českých médií. Jak jinak prezentovat mého dnešního hosta než jako fotografa? Dobrý den, pane Šibíku. Dobrý den. Já jsem si vás pozval do studia, protože se mi zdálo zajímavé udělat s vámi rozhovor už kdysi před lety, když česká média vznikala, anebo když byla v dobách té největší slávy. Ale až dneska jste se mi dostal sem proti mě do křesla v našem studiu a já se vás můžu zeptat na některé otázky. Zajímalo by mě na začátek, protože jsem si dělal určitou rešerši samozřejmě před rozhovorem a zjistil jsem, že vlastně letos, dá se říct, že letos, slavíte určitých jakoby 20 let, kdy jste začal sbírat první ocenění za své fotografie. Jak byste těch 20 let hodnotil zpětně? Dokážete si vůbec jakoby promítnout tu první cenu, kterou jste vůbec dostal? Protože ten výčet je ohromný. Nedokážu a když budu mluvit upřímně, tak ty ceny v dnešní době už mi příliš nezajímavé. Ze začátku jsou dobrý, když vlastně nějaký máte, protože vás lidi začnou trochu znát, dostanete možná víc zakázek, ale po určitý době vlastně si uvědomíte, že daleko víc je třeba, když to směřujete ke knize. Jo? A vy mluvíte o 20 letech, já to vlastně ani nevím, kolik těch let to je, a já přitom třeba jako letos jsem vydal novou knihu a zároveň dělal velkou výstavu, ta se jmenuje 10 let, takže to je polovina z té doby, co vy říkáte, a to bylo pro mě zásadní, protože máte knihu, tak to je pro toho fotografa skoro maximum. Pokud dostanete nějakou cenu, tak to je fajn, kamarádi vám poklepou přes ramena, ale nic dalšího z toho teď už prostě není. Ale ta kniha po vás zůstane prostě, takže pro mě je důležitá ta kniha. No. Přesně jenom tam bylo největší ocenění, které možná to mi pravděpodobně i schválíte, World Press Photo. Ano, to bylo ano. Asi to největší meta, která vás zatím postihla. Je to tak? Ano. Jaké si z toho třeba předávání ocenění odnášíte vzpomínky? No, že jsem tam pokukoval po těch ostatních fotografech, které pro mě byly ikony a teď jsem je najednou viděl naživo. Je teda pravda, že já když fotím ty události ve světě, tak jsem plno z nich potkal přímo prostě na různých těch místech. Ale pak najednou jsem jich viděl hodně těch skvělých fotografů pohromadě. Když se vrátíme k těm 10 letům, protože opravdu ta výstava i ta kniha se jmenovaly 10 let. Ona je totiž totožná. Jak ta kniha, tak ta výstava je totožná. Ta výstava probíhala od února do dubna, jestli to říkám dobře. Dobře zná, dva měsíce na Staroměstské radnici. A jaký měla úspěch? Potkal jste se tam třeba s řadou lidí, u kterých byste třeba ani nepředpokládal, že se přijdou podívat na vaše fotografie? Ano, a můžu to říct celá zodpovědně, protože velkou dobu jsem tam seděl takhle u toho stolečku, takže střídal jsem se jenom s přítelkyní, takže vím, jako kdo na tu výstavu přišel, kdo nepřišel. Největší překvapení pro mě bylo to, že často tam přišli mladí lidi, třeba ze zahraničí, a zeptali se, tady je vstupný? Já říkám, ano, ale studentský 60 korun zlevněný. Mm-hmm. A oni se většinou otočili a šli naspátek na druhou stranu a tam si dali kafe ve Starbucksu za 120. Mm. A pak chodilo hodně starších lidí, i starých, důchodci. Ty přišli, zeptali se na vstupný, dali 60 korun. Na té výstavě byly 2 hodiny, pak si se mnou často ještě o tom povídali. A já jsem si uvědomil, že pro ty naše důchodce tak 60 korun to je třeba jeden v oběd nebo večeře. Nebylo jim to líto. A ty mladí zahraniční, pro který ty 2 eura není opravdu nic, tak ty dali přednost tomu kafi. Tak to pro mě bylo asi na jedné straně docela drsný poznání. Nechci říct, že takhle je to kompletně celou mladou generací. Moje přítelkyně tam měla na starosti marketing, tak pak poslala avíza na střední a vysoké školy a pak mi chodili i fakt jako celý školy a já jsem tam často je provázel a říkal jsem jim, jak ty fotky vznikaly. Nicméně, že ta mladá generace dá přednost víc kafy než tomu, tak to mi zarazilo. Vy jste vlastně se dostal do těch nejvyšších poloh nebo do nejvyšších kruhů, co se týká české fotografie, protože třeba soutěž Czech Press Photo já považuji opravdu za to top. Souhlasíte s tím? Nebo jsou větší soutěže, které mají větší význam v České republice než je Czech Press Photo? Ne, jako ta hlavní soutěž pravidelná je Czech Press Photo.
Vy jste vlastně už teď porotcem? Ano, dvakrát jsem už byl porotcem. Byl jsem porotce i na Slovensku, v slovenském presfotu a jednou v Maďarsku, takže můžu porovnávat. Teď aktuálně došlo k tomu, že jste nominovali fotografie, které vlastně letos budou hodnoceny jako ty nejlepší v České republice. Ano, v každé kategorii se vybrali tři fotografie nebo tři soubory, které jsou nominované a z toho vlastně vzejde jeden vítěz. Nadchlo vás tam něco oproti těm předchozím ročníkům, ať už jste byl jako soutěžící, anebo jako porotce? Bylo tam něco opravdu jakoby výrazně jiného? Musím říct, že se mi zdá, že ta úroveň letos byla slabší, ale to vysvětlení je zcela logické. Já právě říkám větu, že fotožurnalismus pomalu umírá. Ten důvod je, že hlavní platforma, kde se prezentovaly kvalitní fotografie, byly časopisy a časopisům klesají náklady, některý vlastně ukončují svoji činnost, přecházejí právě jenom na internet a tam samozřejmě taky můžou být fotografie. Ale víte, jak je to s internetem? S internetem je to tak, že tam vyhrává aktuálnost. A i když máte něco kvalitního, tak za 2 hodiny to přebije nová zpráva a takhle velice rychle vlastně ta nějaká série je jako v pozadí. Já to nekritizuju, je to pouze realita. Takže ty redakce, kterým vlastně klesají náklady, hlavně z inzerce, tak šetří. A proto ty fotografové přicházejí o místa, proto vlastně není tolik peněz na ty zahraniční cesty a fotografie se přebírají. Já když jsem před 4 rokama odcházel z Reflexu, tak rozpočet na zahraniční cesty byl 1 milion korun. Poslední 2 roky je 0. To neznamená, že tam nevyjde žádná zahraniční reportáž, ale jenom to, kdo tam něco přinese. A to vede k tomu, že ta úroveň je velice rozdílná. Někdy ty fotky jsou slušný, někdy prostě ne. Protože vlastně jenom berete z toho, co kdo nabídne. Já jsem vás prezentoval jako fotografa, měl jsem doplnit ještě reportážní fotograf. A vy vlastně to máte jako zdroj obživy. Jak to děláte vy? Máte smlouvy s agenturami, s určitými vybranými časopisy? Ano, teď znovu spolupracuji s Reflexem a on mi nabídl prostě, že tam můžu mít jednu reportáž větší za měsíc. Spolupracuju s měsíčníkem Reportér, ale samozřejmě to je absolutně málo. Můj cíl je pokračovat v těch cestách. Dřív ty cesty hradil de facto Reflex. A to jsou poměrně značné částky. Třeba jedna cesta, když někam jedu, ať je třeba zemětřesení na Haiti nebo prostě do Afganistánu, tak třeba ta cesta zhruba vycházela na 60 tisíc. To jsou obrovské částky. A já teď na to musím, pokud chci v tom pokračovat, vydělat. Takže 5 let dělám workshopy, že učím lidi fotografovat. Ono totiž je to velice zajímavé. Na jedné straně říkám, že fotožurnalismus umírá a na druhé straně obrovský zájem o fotografování. Ale to je díky mobilům. Mm-hmm. Protože ty mobily se neuvěřitelně zlepšují. Dneska už zlikvidovali kategorii takových těch kompaktů, protože už ta kvalita je možná i lepší než těch kompaktů. A ten mobil máte vždycky u sebe. A pak to spojení s těma sociálníma sítěma, to ty lidi hrozně baví. Vyfotit a hned to šopnout na síť a pochlubit se, tady jsem byl. A takže já vlastně v dnešní době těžím z toho, že fotím 25 let nebo 30 let, hrozně dlouho. Asi to na mě už taky vidět. A já můžu těm lidem vlastně předat to know-how. Ono totiž, taková drobná věc, jak být daleko od té zajímavé situace. Na to si přicházíte hrozně dlouho, plno let, je tam plno neúspěšných pokusů. Když já těm lidem řeknu, nejvíc těch zajímavých fotografií vzniká ze vzdálenosti 2-3 metrů, tak to je pro ně dobrá rada. No, takže já dělám ty workshopy a ty workshopy jsem rozdělil, jakože učím lidi fotografovat, jak na digitální foťák, tak na mobil a nejradšej bych je vozil do zahraničí. Tam jsem nejméně úspěšný, protože to je finančně relativně náročný. Lidi musí dát přednost před rodinou, třeba tomu koníčku a tak. Je tam třeba v těch workshopech potenciál, že by z těch vašich žáků mohl vyrůst někdo, kdo by se fotografií mohl živit? Protože, promiňte, z těch workshopů si myslím, že velké procento, nebo možná většina, opravdu jsou ti hobíci v uvozovkách. Ano. Na tohle, abych mohl jednoznačně odpovědět, tak bych ty lidi musel sledovat delší dobu. Já přeci jenom ten workshop trvá 10 hodin. Takže za tu dobu v podstatě se to nepozná.
Ale skoro vlastně každý jako má tuhle šanci. Ale musí být připraven na to, že to těžko bude jeho zaměstnání, že to bude koníček, velice drahý koníček, že bude muset pro to hodně obětovat. Otázka je, kdo dneska je ochoten takových obětí. Média jako taková, když je vezmeme jako celek, tak opravdu se od té formy, která byla známá prostě od pradávna, a to je text, tak se dostávají do stavu, kdy vlastně ten obraz, ať už je to video nebo fotografie, hrajou velkou úlohu. Předpokládám, že je potřeba, aby to fotografické sdělení anebo sdělení pomocí toho video obsahu bylo velmi kvalitní. Myslíte si, že ta doba, tak jak jste ji popsal, to znamená, že je málo peněz, v podstatě s tím souvisí i to, že jsou ti novináři špatně vychovávaní anebo nemají tolik možností, aby se realizovali. Tak myslíte si, že do budoucna opravdu ta kvalita toho videa nebo toho obrazu, obrazového sdělení fotografie a bude dostačující, bude se nějak vyvíjet k té nejvyšší kvalitě a nebude skomírat? Ona se nějakým způsobem vyvíjí. Jeden ten faktor jsem uvedl, vyvíjí se k aktuálnosti, být velice rychlej. Pak se taky vyvíjí směrem, který mě si sice moc nelíbí, ale je to prostě tak, jako pokusit se to sdělit na kratším prostoru, protože těch zpráv a všeho se na nás chrlí ze všech stran. A plno lidí už si nevezme ten časopis, nesedne si do křesla a nedá tomu 2 hodiny. On vlastně je v dopravním prostředku, teď má před sebou ten mobil, tablet a teď vlastně potřebuje ty zprávy. Vy jste přesně řekl, že ten obraz je důležitý. Ten obraz je důležitý, aby toho člověka zastavil. A on začne číst. A proto je taky důležitý ten perex, ten začátek, jestli ho to zaujme. Protože ty první věty rozhodují plus s tou fotkou, jestli teda bude v tom pokračovat nebo ne. Ale v té tramvaji nebo v tom metru nemá čas na nějaký dlouhý článek. Proto vlastně to jde tímhletím směrem. A ta kvalita, no ono je to jiný trochu, žánr fotografie je vhodný pro internet a jiný třeba na výstavu nebo do knihy. Na internet vy potřebujete fotku, která funguje i v menším prostoru, menší velikosti, ale je kontaktní, je akční, okamžitě víte, o co jde. Nefunguje tam fotka, na kterou musíte vlastně koukat delší dobu a vlastně zjišťovat, co na té fotce je. To je třeba fotka, která může fungovat potom v knize nebo na výstavě, že vy si teprve hledáte. Já bych samozřejmě radši chtěl dělat ty druhé fotky, ale jelikož nechci, aby mi ujel vlak, tak se vlastně jakoby snažím sledovat a dělat někdy i ty fotky, které jsem teď jmenoval, které se hodí na ten internet. Aby vám neujel vlak, a teď mě možná opravíte, tak byste měl pracovat třeba i s video obsahem. Co Jan Šibík a video? Dělal jsem takový krátký videa společně s Milanem Šímou, 2-3 minutový videa, dělal jsem je mobilem. Tím mobilem jsem je dělal z toho důvodu, aby to bylo autentický. A praktický důvod je, abych, když někde fotím, tak se najednou nezdržoval tím, že odložím foťák a začnu natáčet. Takže to nebylo nic profi, bylo to autentický. Bylo to prostě tím mobilem, mělo to formát zhruba 2-3 minuty. Třeba když jsem vlastně fotografoval uprchlickou krizi, takže jsem natočil několik záběrů a pak jsem tam měl udělat ten stand-up. A pro mě to bylo velice obtížné, protože tam se najednou postavíte a máte něco říct, něco tak hodně chytrýho a krátkýho. No, moc se mi to nedařilo, ale pak ten výsledný formát byl takovej, že když moje přítelkyně dělala diplomovou práci na moje workshopy, tak při tom dotazníku zjistila, že 12% lidí, kteří mi poprvé nějak zaregistrovali, tak mi zaregistrovali přes tyhle ty videa. Takže já jsem si říkal, pozor, to je docela důležitá věc pro mě. Většinou to byli mladí lidi, protože mladí lidi si nekoupí ty noviny, nekoupí časopis, ale kliknou na video. Takže já v tom trochu chci pokračovat, ale zároveň to,
ta doména je pořád ta fotka. No a jsem zvědavý, jestli jak dlouho ještě u toho vydržím. Je třeba video součástí těch workshopů, alespoň částečně třeba, že si řeknete rozdíl od toho nabrat video je a nabrat fotografie je takový? Měl jsem asi už dva workshopy i na to video, jak dělat ty videa tím mobilem, ale já jsem totiž kdysi dávno v České televizi dělal asistenta kamery, tak to mi trochu pomáhá. Takže vždycky udělám takovou jako krátkou pětiminutovou suvku a řeknu těm lidem úplně to nejdůležitější. Oni totiž ty lidi, jak jsou zvyklí ten mobil držet na výšku, tak všechny videa natáčí na výšku a já jim říkám, ale není žádná televize na výšku. A pak, když se někdy něco stane ve světě, tak my máme ty autentické záběry a ty televizní společnosti jsou zoufalí z toho, jak to pustit. Protože oni to mají na výšku, takže jediné, co můžou udělat, tak to rozmažou do šířky. Takže jim říkám, jestli chcete jednu jedinou radu, když natáčíte video, natáčejte ho na šířku a pak jim říkám, že když natáčíte video, že byste měli ten záběr volit od někud někam, protože většina lidí chce udělat video, tak to zapne a teprve potom tím mobilem vlastně hledá, co bude natáčet. To je takový jako mini workshop, protože už je to hodně dávno, když jsem natáčel a už v tom zase nejsem tak zběhlej. Ale tohle to jim říkám. Českou republikou rezonují jména jako Saudek, Kratochvíl, Zčetky, třeba si pamatují jména jako Vondrouš, Krupař nebo Kamarit. Co jsou všechno ocenění umělci? Zapomněl jste na toho největšího. Jan Šibík. Ne, to vůbec ne. Kdo je ten Koudelka? Josef Koudelka. Josef Koudelka, to je největší ikona, ne český fotografie, ale světový fotografie. Je to jeden z ten z absolutně top žijících. Jo, je to jediný Čech, který se dostal do proslavené agentury Magnum, Magnum Photos, která ovšem bohužel, i když jsou tam ty nejlepší fotografové, tak stejně je v krizi a to, ale tam chybilo mi tam to jméno. Josef Koudelka. Ano. Tím jste mi odpověděl v podstatě na otázku, kterou já jsem ani nevyřknul. A to je, jestli česká fotografie opravdu rezonuje ve světových médiích a ve světovém prostředí. Kromě Josefa Koudelky a třeba i vás, když se pohybujete ve světě a mezi určitě novináři. Já bych si nedovolil to jméno své přiblížit Josefovi Koudelkovi a Antonínu Kratochvílovi. To zase musí člověk být soudný. Když se pohybujete ve světě mezi svými kolegy, kteří fotí pro nejrůznější agentury nebo pro sebe, tak jaké jméno má česká fotografie? Jak vás třeba chválí nebo jak chválí české prostředí? Oni neznají ty fotografy, protože oni nemají možnost se vidět jejich práce. Ale ona, ta realita je možná ještě daleko drsnější. Oni sami vlastně zápasejí o ty zakázky. Když jsem třeba před 5 roky byl na nějaké události, ať už jsem třeba fotografoval v Palestíně nebo v Afghánistánu, tak jsem potkával desítky, ne-li stovky fotografů. V současné době jich je mnohem míň, protože i oni právě mají problém sehnat jako ty zakázky. Mimochodem, letos v tom Czech Press Photo byla prestižní zahraniční porota a vlastně fotograf, který před několika lety byl editorem agentury NUR, což je v dnešní době taková agentura, která se zajímá o ty události ve světě, tak on tam byl, on vybíral ty fotky, tak on se mi ptal, Jane, nevěděl by si o někom v Česku, je nějaký médium, který by mělo zájem o moji reportáž? Takže ta situace je taková, že i oni mají problémy. Možná ještě daleko větší. To z toho důvodu, protože takový ty hlavní země, kde je těch nejvíc těch skvělých fotografů, tak to je Británie, Německo, Francie, Spojené státy, tak tam jsou desítky, ne-li stovky skvělých fotografů a těch míst, kde oni můžou publikovat, je pár. Takže ta krize toho fotožurnalismu, to není otázka jenom České republiky nebo střední Evropy, to je celosvětový problém. Co aktuálně připravujete? Jaký je váš další projekt? Kromě toho, že se, nedej bože, může stát nějaká katastrofa, vy tam vyletíte. No, to není tak jistý, protože abych někam vyletěl, tak na to musím sehnat ty peníze. Já teď
jsem na takovém rozcestí. Já jsem vlastně 10 let pracoval a těch 10 let jsem dal do té nové knihy. A uvědomil jsem si jednu věc. Ta kniha se skládá z 12 podle mě nejvýraznějších reportáží z celého světa, který jsem za těch 10 let udělal, když jsem byl na 40 místech. Takže jsem vlastně selektoval. A já jsem si uvědomil, že pravděpodobně podobnou knihu už asi takovou neudělám. Já chci dál vlastně to fotografování směřovat k tomu, že třeba za 5, za 10 let bude zase kniha. Takže já teď trošku přešlapuju, trochu tápu, trochu přemýšlím, co dál. A pravděpodobně to začnu směřovat, že udělám knihu trochu ode mě, která nebude tak očekávatelná. Už asi tam nebude tolik válek, přírodních katastrof a tragédií, revolucí, ale budou to reportáže ze světa. Protože chci vlastně propojit ty zahraniční workshopy, kdy třeba jezdím na Kubu, do Havany, teď jsem se vrátil z Kalkaty a z Varanasí, a to jsou místa, kdež potom já tam po tom workshopu tam zůstanu sám a fotím tam 3 týdny, tak může vzniknout zajímavá silná reportáž třeba rikši. Rikši to jsou lidi, kteří běhají s lidma, je to jediné místo právě na světě, ta Kalkata, kde do dneška lidi běhají s lidma. Je to takový tvrdý pozůstatek britského kolonialismu, ale to, aby vlastně bylo z toho těch dobrých 10-12 fotek, tak tam musíte jít 2x, 3x a vždycky tam být 10 dní. Takže se mi teď zdá, že to budu směřovat jako k těm reportážím, kde ukážu, jak ten svět je rozmanitý. Asi tam nebude tolik utrpení, tolik válek, ale bude to o pestrosti světa. Na závěr mám pro vás 4 otázky. Prosím o telegrafické odpovědi. Nejoblíbenější fotograf a fotografie. Nejoblíbenější, musím říct ty jména 2. Jo. Ten český, to je jasný. To je Koudelka a James Nachtvey, zahraniční, protože ten to dosáhl nejdál v tom fotožurnalismu. A nejoblíbenější fotografie, nemám jednu, protože já pracuji v celcích, takže nedávám přednost jedné fotografii. Tak set třeba fotografií. A teď koho? Jakoby jakýchkoliv na světě nebo mých? A zkuste třeba vybrat z těch svých. Tak mám fotografii z Afghánistánu, kde takový paprsek, ta fotografie je výtvarná. A když si vezmete, že Afghánistán je synonymem války, utrpení, tak najednou i na tomhle místě se dá udělat fotka, kterou si lidi ode mě kupujou. Je to vlastně moje nejprodávanější fotografie a dávají si ji na zeď. Tak asi ta. Ale já se nechci dívat na zpátek, já se chci dívat dopředu. Nejtěžší cesta za fotografií? To mám pocit, že právě to začíná ta doba, kdy teď každá ta cesta bude velice, velice složitá. Rád bych se mýlil v mém odhadu, ale myslím si, že teď každá ta cesta bude složitá. Z finančních důvodů? Z finančních a nejenom z finančních. Tady došlo k novému fenoménu. Únosy. Před 5-10 lety to vlastně nikde nebylo. A najednou jste v Palestině, najednou jste v Pákistánu, kde jsem byl třeba 10x. Před x lety vám tam nic nehrozilo. Dneska najednou vám tam ten únos hrozí. A problém je, že přibývá počet těch zemí, kde vám hrozí ten únos. A já jsem tím, že jsem absolvoval hodně různých těch tragédií a válek, tak jsem jakoby připraven na ty váleční konflikty. Dokážu odhadnout, jestli tady ta zeď uchrání mi před střelbou nebo ne, ale proti těm únosům není obrana. A připadá mi, že já bych psychicky ten únos absolutně nevydržel. Nedovedu si představit, co zažívají ty lidi, kteří jsou unesený a nevědí, jestli se dožijou, jestli budou žít týden, měsíc, jestli budou chtít výkupný, to musí být hrozný. Vaše největší... Byste chtěl odpovědět krátce, omlouvám se. Nevadí, já jsem rád. Vaše největší fotografické zklamání? Nenapadá mi. Nenapadá mi jedno. Dvakrát jsem byl na nějaký cestě, z který jsem nepřivezl žádnou fotografii. Chtěl jsem do Konga a oni mi přepadli, vojáci na mě mířili, všechno mi vzali. Tak jsem se vrátil. Tak asi tato cesta. Nicméně, když těch cest absolvujete za těch 30 let,
třeba 100, tak se dá předpokládat, že takováhle situace někdy nastane, že s tím člověk musí počítat. A otázka na úplný závěr. Vaše největší profesní meta, pokud teda už nebyla dokonána? No, ještě jednou být oceněn na WordPress fotu, ale nejsem si jistý, že se to stane. Pane Šibíku, velice vám děkuji za rozhovor. Taky děkuju. A našim divákům přeji hezký den.